zpíval. Jak to myslíš? Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, milá Nina. Hodně štěstí, zdraví. Mami, chci, abys přišla do školy zatancovat. Ich möchte mich scheiden lassen. Dann wollen wir nicht mehr hin. Dann nehmen wir mehr mit. Bonjour. Guten Morgen. Co to je? Našla jsem jí pro tebe. Hey, dolů to pár! Počkej, co to děláš? Zbláznil ses? No, do soboty bude u mě. Ty debile, ty zamykáš vlastní dítě. Běž plavat. Dneska jsi ji viděl naposledy, krete. Chováte se hrozně. Berete se, nadáváte si. Jak dva zoufalci.